Léto se k nám blíží mílovými kroky. A my vás vítáme u videa z příprav tábora. Právě se vedle mě nachází zástupce vedoucího tábora. Ahoj. Ahoj. Mám na tebe pár otázek. Pojď na mě. Kolik lidí se účastní tábora? Letos se tábora bude účastnit něco okolo 60-65 lidí. Vychází to zhruba na 45 dětí a zbytek vedoucí, co se tam tak jako vystřídají, vždycky tam bude něco okolo 15 vedoucích. To je pěkný počet. A jak dlouho už probíhají přípravy na tábor? No tak když to vezmeme úplně od začátku, tak řekněme někdy od prosince, od ledna to začalo takovými těmi formalitami, jakože se schválilo, že je vůbec nějaký tábor. A takové ty opravdové přípravy začaly v podstatě někdy v únoru. Začátek vyřízování nějakých papírování a tak. Takže v podstatě půl roku, no. To je pěkný čas. Mám další otázku. Kolik lidí se podílí na přípravě tábora? Tak to asi nedokážu úplně říct takhle přesně, protože těch věcí, co se na tom táboře připravuje, je hodně. Takže například máme dva lidi, kteří připravují program. Ohledně samotného běhu tábora, tak tam se na tom podílí skupinka, řekněme, 4 až 5 lidí. A v rámci těch příprav se podnikají nějaké brigády, kde připravujeme to tábořiště a tam pomáhají i děti, takže tam samozřejmě ty starší. Takže tam potom, co jsou řádově třeba 20-30 lidí, to může být. Nedá se říct konkrétně úplně. No. To je velký počet. Ještě na závěr, chtěl bys si něco sdělit rodičům před odjezdem na tábor? Tak jednak bych chtěl rodiče pozvat na návštěvní den, který se letos bude konat v sobotu, tuším, od 2 hodin. A zároveň bych s tím chtěl poprosit rodiče, aby skutečně dětem nedávali žádné telefony a tablety, protože ten týden to bez vás zvládnou do toho návštěvního dne. Ty věci by se mohly rozbít a přece jenom ten tábor je o tom, že si děti zažijí trošku jiný režim, zjistí, že vlastně bez té techniky dokážou ten týden 14 dní nějakým způsobem existovat a v podstatě kde jinde si tohleto zažijou, tak není asi potřeba to, co mají celý život u sebe, tak aby to měli tady na těch 14 dnů. Já ti děkuju za odpovědi. Děkuji za pozvání. Mám tady táborového zdravotníka, Slanečka, který bych si chtěla zeptat na pár otázek. Sloníku, co tě vedlo k tomu dělat táborového zdravotníka? Tak já jsem si zdravotnický kurz udělala už v 17 letech a pak jsem dva tábory pomáhala a učila se. Minulý tábor už jsem dělala zdravotníka půl tábora, ale to je to na plný úvazek. A víš, jaký je stav táborové lékárny? Je všechno nachystané? Ještě to chystáme, konzultuju to s Jimem, což je pediatr, který je vlastně scout z našeho střediska, a potom to ještě konzultuju se svojí maminkou, která je doktor, aby tam bylo všechno správně. A máš tady jako zdravotník nějaký vzkaz pro rodiče? O děti je dobře postaráno. Tohle. A to je pro tentokrát vše. Děkujeme za zhlédnutí.